Co by si vzkázal mladým podnikatelům, aby uspěli? Že mě nepustí, že zůstanou tady a že no. chce, aby jsem závodil pod ním, jasně, prachy, že? Hmm. Vyhrál jsem New York tenkrát, absolutně. Ale kdybys měl porovnat svůj den, protože lidi vždycky vidí to pozlátko, ať už to je s těma svalama, řeknou genetika, steroidy, cokoliv, to je jedno, anebo fungující biznis. My jsme se domluvali, že jo, a ty jsi říkal, že máš po 3 letech dovolenou. Hmm. Tak se chci zeptat, kdyby si porovnal svůj den, jak vypadá teď, na začátku, kdy jsi to stavěl, a třeba, já nevím, ve 20. Jo, jako jestli si takhle ještě vybavíš, anebo klidně jenom teď ty před těma 2 rokama a teď. Zkusím si vzpomenout. Jako před 2 rokama to představu, jako co to obnáší vůbec. Před 2 rokama to vypadalo úplně stejně. Hmm. Ve 20. Ve 20 jsem chtěl dělat kulturistiku už tenkrát. Hmm. A jsem rád za to, že jako za těch vlastně necelých 20 let, protože mi 39, že jo, tak budem brát to, v 19 jsem začal a teď je mi 39, takže 20 let. Za těch 20 let, jak se to změnilo? Už ve 20 jsem chtěl dělat kulturistiku závodně a nemohl jsem. Kluci dneska můžou, protože je spoustu kategorií. Já jsem nemohl, protože jsem byl ekťák, hubený, vysoký a honil jsem svaly a potřeboval jsem hmotu. Strašně se mi líbil velký chlapy, ale věděl jsem, že na stage prostě nemůžu jít, protože mám 1,85 m a po těžký dřině prostě se vyškrábu jako na 69 kg po několika letech na 90 kg a furt je to málo, no, jo, takže já jsem v podstatě jako závodit ještě jako neměl šanci, protože jsem na to neměl, neměl ty svaly, i když jsem chtěl, takže jsem se furt snažil a furt jsem měl to kolečko, toho kulťáka. Dneska, když prostě začneš, tak můžeš za 2 roky závodit jako fyzik, no. Což je super a to, kdyby tenkrát byl fyzik, tak už jsem závodil v 20. Ale tím, že jsem byl 185 cm vysoký šlachoun, tak si pamatuju, že tenkrát děda mi říkal, ty můj atlet, říkám, dědo, neříkej mi to, já chci kulturista, ne žádný atlet. Ty máš takovou atletickou postavu, vidíš? No, ty můj atlet, no, že já jsem žádný atlet mi nechtěl, já jsem chtěl být velký kulturista, ale takže jsem šel furt za tou hmotou a trvalo to, no. Takže ve 20 rozdíl, tak asi se jakoby rozkoukáváš. Určitě to závodění potom tě strašně sformuje, ukáže ti hrozně disciplínu a že není nic, jako se nedá jednoduše dosáhnout a že musíš vynaložit jako velký úsilí na to, aby ten úspěch nějaký přišel a jakoby neusnout, stay hungry, prostě být furt ladovej a jít dál, pokud to ještě máš v hlavě. A to jediný tě jakoby dožene vejš. Třeba zrovna jako Milan měl teďka těžký jakoby období, jel za tím, aby se nominoval na Olympii. Letos se to nepovedlo ještě, no a co, tak on zůstane hladový, jak se to povede příští rok, že jo. Jo, takže on ten potenciál genetický má a jedeš, no. Pak je to už o tom, co si nastavíš ty v hlavě. Asi to není tak úplně, jak si některý lidi myslí nebo řeknou, že je to jenom o tom, co si řekneš. Musíš taky mít trošku zdravý pohled sám na sebe, jestli se hodíš do tohohle nebo do tohohle a nějaký asi věci by ti měly dát jasně najevo, jestli se tam do toho hodíš nebo nehodíš, jo. Takže pokud prostě začneš závodit v nějaký kategorii a furt seš prostě nějaký, se plácáš někde a neúspěšnej a to, já chci být bikina a hodíš se tam vlastně vůbec, jo. Takže
jako pro závodníky anebo začínající závodníky je podstatně, aby si našli tu kategorii, do který prostě patří, no. Hmm. Víš, aby ses prostě zařadil tam, kde je úspěšnej být vůbec můžeš. No, jasně, no. A pak jedeš, makáš, dřeš a nejhorší je, že jsou lidi, kteří prostě nevědí a si myslí, že proč jsem nezávodil tenkrát ve 20 jako v kulturistech nad 100 kg, no, protože bych byl tam směšnej, že jo. Prostě jsem na to ještě neměl a nějaká sebereflexe jako mi říkala jasně, já bych rád, ale nemůžu, takže musím hledat něco jiného, v čem bych mohl. A nebo jít prostě tak dlouho a pak se uvidí, no. Takže první vlastně, v čem jsem začal závodit, tak byli fyzici v době, kdy to úplně bylo, úplně první rok, kdy to přišlo. A tím, že jsem je sledoval z Ameriky, tak jsem si myslel, že bych se do toho mohl hodit, i když mě samozřejmě štvalo, že nohy tam nejsou, ale furt to byli vysoký chlapy a tenkrát ještě docela jako s nadějí jsem si myslel, že ty nohy přece jenom jako zhodnotějí trošku ty rozhodčí, takže jsem si koupil plavky, které byly jakože aby mi ty nohy trošku jako vidět byly, protože už tenkrát jsem samozřejmě měl, protože jsme jeli nohy hodně od začátku a bylo mi kolik 33, 34, 33 a fyzik, no, na amatérské olympii v Praze, kde nás bylo necelých nebo přes 40, kolem 40 závodníků, prostě našlapaná ta kategorie nejvyšších fyziků. No a vidíš je všechny, říkáš si, a všichni ti říkají, jsi strašně velký, vůbec se nedocvičuju, ne? A kam mě nepřijde, že bych byl nějak strašně velký. A jsme se tam potkali i s hromadou vlastně závodníků českých úspěšných, s kterýma jsme dál jako se potkávali ve fitkách, v Olympii, všude, teďka u mě. A tak já vlastně, oni, jo, ty konečně jako jsi šel závodit, jako proč? Říkám, no, protože konečně jsem si myslel, nebo vidím nějakou kategorii, která by mohla být pro mě. No, takže jako fyzik jsem tenkrát dopad 14. Byl jsem rád, že eliminací jsem prošel, že mě dali jako do eliminace. Dobrý den. Že mě dali do eliminace, protože jsem byl připravený. Ale dál jako do finále, do šestky jsem nešel. Takže z těch 40 lidí vybrali 15. A finále už jsem nešel, tam potom jsem viděl ty kluky hubeňoučky, kam aha, tak to už fakt jako není pro mě. No, takže jsme řekli ne, tak příští rok musím přejít do něčeho jiného. No, šel jsem klasickou kulturistiku, kde jsou teda ty vysoký taky. A tam jsem zase měl furt na tu svoji vejšku hodně svalů, takže jsem se snažil to jakoby spíš pálit a no a v roce 2016, kdy vyjeli z Classic Physique, říkám, tyjo, to je kategorie pro mě, já se úplně jako na to strašně těším. Takže vlastně tam jsem zakončil toho Arnolda a jel jsem jako hnedka týden na to závodit v Classic Physique do LA. A jako první Čech vlastně tenkrát. No a byl jsem hnedka druhej. Na prvních závodech, a další závody třetí a pak jsme přijel zpátky do Česka, dělali jsme přípravu dál. Už jsem viděl, jak to má vypadat, jak mám vypadat, co tam chtějí. Vlastně jsme tenkrát dostali takovou oťukávačku, že jo, takhle se nám to líbí, takže jsme tomu dali tu šťávu s tomem, jak by to mělo být přesně a dotáhli. Letěl jsem vlastně na to za 4 měsíce znova a řách, no, povedlo se. Povedlo se, vyhrál jsem New York tenkrát absolutně a měl jsem z toho hroznou radost, no.
Potom bylo Chicago a znova vlastně New Jersey bylo ty první a New York, to bylo to, co jsem udělal, vyhrál všechny kategorie a ještě absolutku v roce 2016. No a tenkrát jsme se bavili se Stevem Weinbergerem, že mě chtěl do profi. Říkal, že ať teda jenom požádám Český svaz a že chce, abych závodil mezi nima, protože v klasikách jich bylo i málo profíků. Jo, říkal, prostě jako nebyl minulý týden na Universe tady u nás, bys si vyhrál jako taky, měl bys profikartu a mohl si. Říkám, já nemám ale americký občanství a tenkrát vlastně nedávali možnost takoby dostat profikartu jenom Američanů. A jediná pro lidi, co neměli americké občanství, byla tahle. Takže jsem požádal Český svaz, řekl, jo, jasně, můžeš, ale musíme říct Santochovi. Takže se to poslal Santochovi na schválení. A Santocha to zaříz, řekl, že ne, že mě nepustí, že zůstanu tady a že chce, aby jsem závodil pod ním. Jasně, prachy, že jo. Takže tenkrát byl tak trošku z toho zklamaný a nemohl jsem do toho přejít a nic, no, tak. Takže jinak, no. A teďka vlastně s odstupem času mám plán na příští rok, jenom vybíráme jako pěkný závody a profikarta jako mám ji v podstatě za zásluhy, ale jako asi ji ani nechci teďka úplně, protože tím, že toho mám jako hodně svého podnikání, druhý fitko teďka nový a jako by se zakousnout do toho a jet v profi, protože mě jako závodníka by nebavilo být mít jenom profikartu a závodník někde jako na chvostu. To prostě ne, jako já bych musel jet tak, abych jako byl někde prostě jako úspěšný závodník, no, takže nevím vůbec, jestli půjdu v závodě do profi, mezi profi klasik fyzik, jestli vůbec chci, nebo ne. Vím, že chci určitě jako masters, jako pravý masters si zazávodit, něco hezkýho vyhrát. A je mi v podstatě jedno, jestli to nebude v profi. Takže, a myslím si, že jako nastoupit do profi jako masters, a tak nemá šanci jako být v těch klukách normálních jako v Openu. To je jedině jako profi masters. A nesleduju úplně teďka tu scénu, jak je to o tom profi masters, protože ty začaly někdy před dvoma nebo třema rokama jako profi masters. A nevím, jestli vůbec jako na kolika závodech to je nebo není. A už chceš prostě závodit tak, aby to bylo jako spravedlivý, jako nemá smysl závodit jako profík 40letý začínající nebo jako zrovna stoupil do profi s klukama, který jsou o 10 let mladší a v profi jsou 4 roky a jsou to Američani, mají blablabla, tréninky a všechno a prostě tu úroveň a všechno, jo. Je prostě jakoby pro mě, nevím, jestli to jako má nějaký smysl úplně, no. Takže asi tak, no. Příští závody. Arnold. Furt je tam to předání té ceny od Arnolda, no. Jako zní to jako hodně sebejistě, ale jako plán je to. Smysl o to, aby se plnili, ne? Aby plán, tě traumatizovali. Plán je od toho, no. Takže to by bylo
To by byl další cíl, no. Asi Arnold a potom hrozně se mi líbily ty závody u Cutlera. Mm-hmm. Proč ne? Vegas byl super, jo. Závody byly krásný. Takže... To je super takhle sledovat, jak to popisu, jak jsi to popisoval toho Cutlera. Že to pro tebe tolik znamená, víš, že to pro ty závodníky jakoby je služba, jemu to se to samozřejmě vyplatí, čím lepší závodníky tam bude mít, tím víc, ale jakože skutečně udělá kvalitní práci na tebe to nějakým způsobem zapůsobí a hned to jde potom vidět jako na tom, že je to je fakt dobrý. Ale já bych se tě chtěl na závěr zeptat, co bys vzkázal mladým podnikatelům, případně i kulturistům, ale protože přece jenom ty nejsi jenom kulturista, ale máš krásný fitka. Možná tohle to potom z toho, když tak vydáme. Dáme to, necháme to. Ale ty tady máš ještě spoustu nějakých otázek. Ne, to je všechno. Něco. Jeden dál. Tohle je jenom... Aby si měl to. Jedem dál. já to stříhat nechci. Já jdem jako... Chci to nechat autentický. OK. Co bys vzkázal mladým podnikatelům, aby uspěli? Dělejte to dobře a musíš prostě věci, které děláš, dělat jako poctivě a s tím úmyslem toho dělat to dobře, prostě dělat to dobře a nepřemýšlet o tom, co kde bochcat prostě. Jo, fungujou věci, které jsou dobrý, které jsou skvělý a když tě to baví, tak to prostě uděláš. Prostě, co bych vzkázal mladým podnikatelům, dělej to, co tě baví, ale dělej to dobře a nehledej v tom, jak to osrat a jak to ochcat, prostě jak se vyhnout něčemu, ale jít přes to, co tě čeká, prostě to projít a jakoby nesnažit se čau, nesnažit se něčemu se vyhejbat, ale prostě jakoby se pokousat se vším, co to přináší a dobrý věci fungují prostě, jo, když uděláš něco dobře, tak to prostě funguje a nesmí se bát jako toho, že a co když mi nebudou chodit lidi, nebo a co když to neprodám. Nastavit si prostě podmínky tak, aby tě to hned na začátku nedusilo a mít prostě jít rozvážně taky, no. Rozvážně, neuspěchat to a jakoby dobře si připravit tu půdu pro to podnikání. Jako to, v čem začneš, tak mít to jako dobře připravený a věřit tomu, že to prostě půjde, protože proč to půjde? Protože to budeš dělat dobře a budeš se tomu věnovat. A když se něco pokazí, tak budeš pracovat na tom, aby to napravil, aby to fungovalo. Takže tak se dá dělat podnikání, no, když prostě budeš dělat něco dobře. Jako dneska cokoliv si odevřeš, tak musí být jako nejenom protože, protože tam to nějak vyšlo a tohle to zbylo, tak jsem to tam dal a tohle jsem udělal a tohle mi dál jsem koupil od kámoše, nebo že to bylo, tak to ne, prostě musíš to udělat všechno prostě pořádně a musí to mít dobrý základy a pak to může fungovat, musíš na tom prostě dát si záležet, no. Mm-hmm. No. Super. Asi tak. Kde tě ještě lidi můžou najít, kde můžou najít tvoje fitka na závěr? Prosím tě, fitka můžete najít, tak tohle, který točíme, tak to je Classic Gym v Dolních Počernicích. Takže rád bych vás tady určitě viděl. A druhý nový fitko, který je zase úplně co jiného než je tohle, což je pravý opak v podstatě, moderna, nebo respektive designově pravý opak. Je to moderní budova, je to na Chodově. Hned vedle nákupního centra Chodov je business centrum The Park. Je to v podstatě
ten komplex prosklených budov, který vidíte, když jedete po D1, nejdřív vidíš nákupák, pak vidíš ty skleněné budovy DHL, IBM a tak, Sony. Tak v těle těch nových moderních budovách máme v druhé budově, hnedka od nákupního centra Chodov, celý spodní patro, kde je vlastně moderní fitko udělaný, všechno úplně nový. Nový stroje, udělali jsme kompletní rekonstrukci podlahy, úplně všechno. A kde dřív prapůvodně byl World Class, fitko World Class, který tam skončilo. A my jsme vlastně se společníkem Honzou Rohlíkem po dlouhém vyjednávání, protože je to velký nadnárodní korporát, bank, s velkýma zárukama tím, že byli tady v klasiku, v podstatě na posouzení, jestli jsem dost dobrý na to, jestli to tam můžu jako dělat, tak v podstatě jako potom to bylo tak, že přímo si jako vyžádali to, že chtějí, abych to tam dělal já. A dali jsme teda velký záruky za to, že jo, a byli tady. To vedení vlastně je tam z Business Centra Park a řekli, no, vy si jako myslíte, že to tam bude jako fungovat? Říkám, ne, nemyslím. Ne, říkám, já to vím, to prostě bude fungovat. A proč? Říkám, protože to udělám dobře. My to prostě uděláme dobře. Aha, a to si myslíte, že si jako tam ty třeba nemysleli? Říkám, to mě vůbec nezajímá. Já to vím, že tam ty to dělali blbě, jestli si to mysleli nebo nemysleli. To bylo prostě tragický, to co tam bylo, tak takhle to fungovat ani nemohlo. A oni, jo, jo, tak jo, a jak byste to, tohleto a tamto. A nakonec padla ta otázka, byl tady chlap, ženská, ty jako by nejvyšší. A no a myslíte teda, že to bude fungovat? A říkám, vy jste mě asi jako neposlouchali dobře. Já to vím, to bude fungovat, to prostě vím, protože to budeme dělat dobře, prostě perfektně udělaná věc, bude fungovat. No tak jo, tak dobře, no. A nakonec teda jako chtěli po nás nějaký záruky, protože po tom World Classu to tam dostal někdo, kdo to jakoby předělal z toho fitka na jakoby z klasický posilovny World Classu, to předělal na takový zoufalý projekt, který záhy zkrachoval, protože se o to ta paní nestarala. A my jsme to... Oni, a vy to budete vracet, jak to bylo, nebo? Říkám, ne. Nebudeme vracet nic, tady nezůstane nic tak, jak tady bylo. Nebo všechno bude nový, všechno bude jinak. Máme prostě jasný koncept. Jo, a to je taky to další, co bylo k tomu podnikání. Mít jasný koncept, jasnou představu toho, co budeš dělat. A udělat jí jasnou, ne, já bych to chtěl asi takhle. Tak to je málo, ty. Musíš mít úplně jasný koncept toho, co prostě budeš dělat. Jo? Toho, jak to bude, pro koho to bude a na koho se budeš soustředit, komu chceš něco prodávat nebo něco nabízet nebo někomu pomáhat. Komu přesně, kdo tam by měl chodit. Jo? Tomáš má prostě Olympia Fitness a Olympie je pro lidi, kteří posilovnu vidějí jako to, kde se připravují na závody jenom. A většina těch lidí jsou prostě závodníci, lidi, kteří to dělají na nějaký závodní úrovni. Normální lidi, klasický, který vidíš ve fitku, jsou, se tam spíš bojí, protože se tam třeba nepřijdou, jakože tam jsou na to dost dobrý. Takže vždycky musíš mít ten koncept toho, jo. Tady koncept klasiku byl, je nastavený, je to pro lidi, kteří si chtějí to fitko užít, si ten čas v tom fitku, to znamená, že máme prostě perfektní bar, obsluhu, je tady kavárna, ty lidi přijdou a ten čas tady jakoby tráví, jo. Jsou to hodně podnikatelé, přijdou, daj si kafe, daj si nakopávač, daj si a pokecaj prostě na tom baru, na recepci.
Jo, a mají tady perfektní vybavení, protože mě to prostě jako baví sem dávat vždycky ty hračky nový, ty kvalitní. To, co mě prostě nevyhovuje, na čem se mě osobně dobře necvičí, tak prostě se toho potřebuji zbavit, takže to vždycky prodám. To znamená, že za rok já jsem tady vyměnil třeba, koupil, nevím, pět nových strojů, dva z toho vyměnil, vidím, co prostě se mi furt nelíbí, tak to prostě musím dát pryč a mezi tím jedu na Fibo a tam najdu prostě něco úplně, co se mi hrozně líbí a musím to tam mít, takže takový prostě stroje sem furt dávám a furt to nějak jako obměňuju a to, co není úplně dobrý, tak dám pryč a dám sem zase něco lepšího. Takže si najdou tady v podstatě to nejlepší vybavení. A Gym Park Chodov je moderní, krásná posilovna se stejným servisem, krásně čistá, klimatizovaná, kde máme nádherný funkční sál. Takový ten crossfitový model, prostě novýho našlapaného crossfitového sálu, plus klasický fitko ve velikosti 500 metrů, a kde jsou normální stroje a takový ten jednoručky jsou tam jenom do 40. Jo? To jsem koukal právě tady, že máš tady jsou těžký. Pádě tady máš určitě. Tady jsou těžký a je to udělaný tak, že prostě sem chodí a přijdou i lidi, kteří jako zvedají. Si rádi zacvičí. Tam je to spíš jako pro běžný lidi. Prostě asi to každý pochopí, jako prostě do 40-kilový jednoručky. No, tak jako, takhle, kdo, jak často jsou používaný v normálním fitku? Málo. Jak často jsou používaný v Olympii? Hodně. Takže v normálním fitku jsou zaprášený, v Olympii jsou to ty, které jsou běžně používaný. A tady u mě jako taky. Ale tam jsou 40 a myslím si, že se vyndají ze stojanu, když jdu cvičit já, nebo možná třeba párkrát za týden. Ale spíš to je takový jako, máme tam dětský koutek, jo, krásně vybavený dětský koutek. Jsou tam sauny v šatnách. Krásný šatny, prostorní, hezký a k tomu máš to všechno for free, jo. Takže my jsme to udělali tak, že je tam prostě nový krásný fitko, nový mašiny a crossfitový sál s kruháčema. Ty přijdeš s multisportkou a na multisportku máš tohleto všechno prostě zadarmo. No, jo. Takže máš saunu zadáčo, po tréninku máš kruháč zadarmo, když máš energii, tak si můžeš dát ještě fitko. A dítě mezi tím můžeš dát do dětského koutku zadarmo. Jo, a buď zaplatíš 130, anebo dáš multisportku. Jo. Takže si myslím, že ten koncept je jako takový, že máš fakt jako luxusní službu za super peníze. A takhle se to má dělat. No. Jako, aby to fungovalo, tak musíš lidem něco nabídnout hezkýho. Dělat to dobře a podle toho ti tam prostě přijdou a dají ti to. Takže tohle je Gym Park Chodov, je to mladší brácha asi o 300 let. Ne, tohle to je budova, jo, takhle, 300 let stará, jo. Tam to je budova 15 let stará, skleněná, prostě moderná, s velikánskýma skleněnýma průhledama ven, s klimatizací, se vším. Takový ten novej top design a je to vlastně celý město, tam je jsou restaurace, kavárny, všechno. Srandovní poměr třeba je, kolik kafí. Já když jsem na recepci, tam to funguje, to fitko v Gym Park je takový, že tam spíš přijdou ty lidi, co tam dělají, z IBM, ze Sony, z DHL, nebo z těch firm, všech, co tam jsou. Přijdou, rychle odcvičejí a rychle odcházejí. Tady přijdou lidi, posedějí, chtějí nasát tu atmosféru, bejt tady,
pak teda jdou cvičit, pak chtějí si prostě ještě promluvit a pak odcházejí. Mm-hmm. Tam je to, přijdu, rychle klíček, rychle odcvičím, odchod. Mm-hmm. Jo, takže kafe, dáte si kafe? Ne. Jo, kafe mají všichni nahoře v kancelářích, to si nedají. A tady si prostě to chtějí jakoby celý užít, kafe si dají, vody si dají, dají si koktejl a chtějí prostě ten kontakt, jakoby to sociální to. Když to na tom chodově je to prostě takový, že si jdou rychle odcvičit. Super, že to není žádná, to je věc, jedna z věcí, kterou nám lidi říkají, že se jim to tam líbí, tohleto. Je, že to není přehlídkový molo. Jo, že se tam nikdo nehraje na to, jakou má módu, jestli má neby, anebo jestli přišel v tom, v čem přišel. Takže není to tam prostě tak s nosánkem nahoru, ale je to prostě hezký, čistý fitko a je tam hezká atmosféra. Samozřejmě super tým lidí, který tam pracuje, skvělí trenéři. Já myslím, že jako stojí za to s námi podívat. Super, tak jo. Tak jo, tak já ti ještě jednou moc děkuju za tvůj čas. Nemáš zač, já děkuju tobě za rozhovor. Díky. Ať se daří. Děkuju. Nejenom teda kariérně, závodně, ale i v životě. Díky. A budeme se na vás těšit zase příště. Mějte se krásně. Čus. Díky. Ahoj. A jedeš. A jedeš. A jedeš.